Čau Sardoško, vítám vás na mém kanále o Sardinii. Přiletěla za námi naše vnoučata, Elenka, který je 5 let, a Edík, kterému jsou 3 roky. A my si dnes s nimi uděláme celodenní výlet. Budeme na rybářské lodi, budeme rybařit a pak z toho vařit oběd. A budeme se koupat na 2 speciálních plážích. A objedeme nejjižnější místo Sardinie, Capo Teulada. No a my jsme zvědaví, jak tento náročný výlet naše děti zvládnou. Začínáme v přístavu Porto Teulada, kam jsme dorazili a v 10 hodin odplouváme. Jako první věc budeme vytahovat rybářské pasti, které tam jsou od včerejšího dne, a budeme vyndávat úlovky. A zároveň opět dávat návnadu do pastí a ty znovu líčit na druhý den. Jako návnada se samozřejmě používají italské těstoviny, protože ty mají italské ryby nejraději. Úlovek je zatím malý a slibovaná chobotnice se do pasti také nechytila. Ale jsme v klidu. Koupené zásoby v lednici jsou prý velké. Hlad mít nebudeme. Za poledního slunce připlouváme na první pláž s názvem Porto Scudo, kde se budeme koupat. Na břeh můžeme člunem nebo skokem z lodi a doplavat. Martina a děti volí první variantu. Já tu druhou. Vítá nás neskutečně tyrkysová barva moře, která se vlní a třpytí. Voda je průhledná na několik desítek metrů a taky pořádně studená. Studená tak, že plavu se sebezapření. Kromě lodí zde nikdo není. Jsme na vojenské základně a pláž je přístupná pouze po moři v červenci a srpnu. Ostatních 10 měsíců je vstup zakázán. Po hodince na pláži naše loď zvedá kotvy, což musí Elenka a Eda řádně zkontrolovat. Z kuchyně už voní vařené jídlo a my se těšíme na oběd.
Nakonec jsme měli celkem 6 chodů a byli jsme úplně sytí. Předkrm, kalábrijský salát s tuňákem, jsem nestačil ani vyfotit. Následovaly těstoviny z plody moře a pak ryba v rajské omáčce. Každý ochutnal kousek čerstvě ulovené ryby. Následovaly smažené krevety, chobotnice a kalamáry a pak sardinské sladkosti. A nakonec velký melon. K zapíjení bylo k dispozici víno a množství nealko nápojů. Nic nám nechybělo. Dokonce bylo na výběr i jídlo bez ryb, pro ty, komu nechutnají. Pomalu se přesouváme na Capo Teulada, divoký skalnatý výběžek, který padá do moře a tvoří nejjižnější místo na Sardinii. Jsme na otevřeném moři, kde se setkává Tyrrhénské a Středozemní moře. Fouká silný vítr a vlny se zvedají. Pomalu projíždíme podél skal, pak zatroubíme a vydáváme se na cestu zpátky. Teď nám chybí už jen ta nejvyhlášenější pláž na jihozápadě Sardinie. Porto Zafferano. Šafránová pláž. Už jsem o ní slyšel mnoho superlativů, tak se těším. Edík zmožen obědem usnul na lodi. Martina s ním zůstává na lodi a já jdu s Elenkou na břeh. Voda je opět velmi studená. Elenka jede lodí, já zkusím plavat. I přes silné odstředivé proudy se mi podařilo doplavat na břeh. Vítá nás cedule vojenský prostor. Zákaz vstupu za ukazatele. Na duně se už nesmí. Vojáci NATO zde cvičí boje v pouštních podmínkách. Tady je ten slavný šafránový písek. Voda je nádherná, čistá, průhledná. Celý mělký záliv vrhá různé modré odstíny. Pláže se tyčí mohutné duny z jemného světlého písku a na vrcholcích hlídkují stoleté jalovce. Celé to působí opravdu magicky. Genius loci ovšem kazí, že můžete jen přistát na břehu. Můžete si zapíchnout slunečník a nemůžete se vzdálit. Je to trochu takový skanzen. Podívat se, udělat si selfiečko a jet dál. Zpátky na loď jedeme člunem. Kdo se nevejde na člun, může se držet lana a dostat se tak na loď. Proudy jsou zde silné a kapitán se bojí, bychom mu neodplavali ze zátoky. Je odpoledne a vracíme se. V 5 bychom měli připlout do přístavu. Na zpáteční cestě si děti zkusí,
jaké to je řídit rybářskou loď a na chvilku se stát kapitánem lodi. Nám nezbývá než rekapitulovat. Pro děti to bylo náročné a Edík nakonec usnul a tu nejkrásnější pláž neviděl. Elenka si výlet užívala a studená voda jí zas tak nevadila. Jídla bylo dosyta. A teď cena. 80 € pro dospělého a děti polovinu. Stálo to za to? To je otázka. Je to zatím nejdražší atrakce, co jsme na Sardinii za 10 let, co sem jezdíme, zaplatili. 240 €. 6 000 korun za jeden den. Mně se to líbilo, ale po druhé už bych asi nejel. Když to porovnám, tak jeden celý den v akvaparku nás vyšel na 56 €. A děti se tam asi vyblbly více. Nicméně poznali jsme část Sardinie, která je běžně nepřístupná, viděli krásné pláže a chytání ryb bylo skvělé. Posádka byla moc milá a tuto loď bych určitě doporučil. Takže ahoj, Lucia Madre, matko Lucie.